Tak jo, já vás vítám podezřelé brzo u dalšího videa na mém druhém kanále. Dneska si zase povíme o tom, jak na tom zase jsem, tyjo, protože zase už po třetí za poslední asi 4 týdny jsem zase nemocnej. Takže to je zase další důvod, proč teďka nevycházejí z videjka prostě na můj hlavní kanál a zároveň jako kdybych teďka chtěl natočit něco na hlavní kanál, tak to prostě nedám. Zkrátka furt mám nějakou horečku, teplotu nebo kašel, no je to hrozný. Ale udělám si takový krátký info, jak to teďka se mnou vypadá a zároveň se tady podíváme na event, který vlastně probíhal pro vás včera. Byl to tady event, kdy prostě jsme dostali 1000 coinů v oferkách a my se to teďka tady budeme vybírat a u toho budeme kecat. No hele, já vůbec nevím, kdy pro vás vyjde nějaký videjko už na hlavní channel, fakt jako teďka je to bídička a docela na to štve. No ale kdybych to stihl, tak by vám v sobotu vyšlo videjko na hlavní channel, jo, prostě videjko, kde jsme hráli s kamarádama v triu, ale vůbec se mi do něho nechce, protože já jsem se o tom i zmiňoval v mé komunitě, tak právě, že to je videjko ještě ze starého tabletu, ne jako tady z tohohle novýho, který je fakt jako vymakaný, fakt jako hodně cool, mně se to úplně líbí, může se tady i malovat při nahrávání, fakt jako hustý to je. No každopádně jsem po třetí nemocný, moc se mi to nelíbí, jo, ale tak je to možná kvůli tomu, že jsem poslední dobou ponocoval a trošku jsem si jako zničil imunitu, takže se budu snažit být trošku jako v tomhle lepší a obecně víc na to zdraví dbát. Ale nebojte, když se vrátím, tak to konečně rozjedu, protože mám velký plány, fakt jako chystám toho hodně, ale teďka furt mám nějaký brzdy, buď to ve škole, anebo teďka jak jsem nemocnej, anebo že jsem prostě línej takovej trošku jako, že se mi fakt do toho ani nechce, je to takový mit. Leden je prostě obecně takový měsíc, který je takovej, že ho nemám vůbec rád, jako to je můj nejméně oblíbený měsíc z roku, je takový depresivní, sice je sníh, ale teďka to doslova roztává venku a je tam z toho kejda, takže to je vlastně i tak hrozný. Já nevím, jako kdy tady bude ten Griff skin, abych na to ani asi nečekal, to si asi jako získám za kamerou, ale každopádně tam je ten Griff skin, který bych chtěl jako reálně získat. No a jo, hele, tohle to bylo asi všechno, tohle pokecání. No nic, tak se mějte pěkně a snad se brzy uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně, zatím, čau čau.